No, loni jsme se zasnoubili 2. července, to jsme byli vlastně v Řecku. A Jura už to asi měl v plánu, díl, že mě požádá o ruku, ale nakonec mu to vyšlo až na 2., protože 1. mám narozky, tak on mě nechtěl žádat na narozky. Já jsem se už rozmýšlel jakoby v průběhu roku. Marta mi dávala jakoby najevo, že by byla to stála, takže jsem si počkal na nějakou jakoby vhodnou chvíli a to mě přišlo jakoby na té dovolené, takže jsem si počkal a trošku jsem napínal i v rámci té dovolené, kdy vlastně jsem si počkal až na poslední den. Marta byla taková jako, že rezignovala. Nechtěl mi dát jako prsňák na rovinu, takže si to schoval až na další den. A zároveň to byl i jako poslední den před odletem. Tak on si i říkal, no přece už to dom ten prsňák nepůjde. V zálivu, u majáku, při západu slunce, tak jsem jakoby Marti říkal, Marčo, můžeš na chvilku za mnou? On, pohoď, půjdem si fotit západ slunce. Tady na maják, tak já jsem fotila, celou cestu jsem fotila, ale nezastavuj se, pojď, až na konci se vyfotíme. Říkám, počkej. Pak jsme došli nakonec a mě to vůbec nedocházelo ještě, jakože on nebyl vůbec nervózní nic, jo, taková pohoda to byla. Tak jsem si poklekla a zeptala jsem si, jestli by si mě vzala. Nevěděla vůbec, co se děje, byla zaskočena. A já jsem to netušila ani v tu první chvíli, Jura začal jakože, no já tě strašně miluji, je to s tebou krásné to, a já říkám, jo, já tě taky miluju, ne? Pak začala plakat a říkám, tak jo, nebo ne? A já jsem mu neřekla nic, já jsem byla tak dojatá, že jsem neřekla nic. A on pak za chvíli se mě ptá, no a jako, tak teda vezmeš si mě? Nebo proč brečíš? Říkám, jo, vezmu si tě. Vyčtou ženskou vezme báječný chlap.